Dobrý den, dovolte mi, abych vás pozval na další ročník Model Triathlon Opava, který se koná v červenci a jsem rád, že této akce se zúčastní v letošním roce také Filip Ospalý jako hvězda českého triatlonu a moderátorská hvězda triatlonu je Standa Bartušek. Jestli mě paměť neklame, z dějepisu si pamatuju, že vlastně Opava byla do roku 1928, přesně do 30. listopadu, hlavním městem Českého Slezska. No ale to tedy bude hlavním městem českého triatlonu. No, tam přece nesmí chybět král. Ano, nebudu chybět ani letos. Už loni jsem pěl chválu na ten závod, Jirka s realizačním týmem odvedli skvělou práci. Letos slibují vylepšení, sám jsem zvědavý, kam se to dá vyšperkovat, takže doufám, že přijedete a uvidíme se 18. července na Sádráku v Opavě. Ahoj. Ahoj.